Z Berchtesgadenu jsme autobusem přijeli k jezeru Koenigsee a muzeu herečky Romy Schneiderové, která stvárnila roli Sissy ve stejnojmenném filmu. Ich will nichts mehr haben, nicht mehr drüber reden, tut es mir auch weh, aus der Traum ich geh, jede Chance verspielt, jeder Trumpf vergeben, nirgends mehr ein Ass, ich seh's ein und pass. Der Sieger hat die Wahl, dem Loser bleibt die Qual. Der eine nimmt und stirbt und der andere zahlt. Nachts in deinem Arm war ich so geborgen, ich wollte ein Leben sein, schloss dich in mir ein. Glaubte an uns zwei, dachte nur am Morgen, ich war so naiv, fühlte viel zu tief, das Schicksal wird blind, es fragt nicht, wer wir sind, und wer versteht denn nicht, dass ein Traum zerbricht. Der Sieger hat die Wahl, die Wahrheit ist vernasst. Wer schwächer ist, der fällt, so ist diese Welt. Sag mir, küss dich so, wie ich dich geküsst hab. Träumst du noch von mir, wenn du schläfst bei ihr? Du hast wohl gespürt, wie ich dich vermisst hab, doch verlorenes Glück findet nie zurück. Die Punkte sind gezählt, hat etwas gefällt, was immer ich auch tu, ich schau nur noch zu. Das Spiel beginnt von vorn, Liebe oder Zorn, und Seele oder Tod, der Sieger hat die Wahl. Koenigsee je přírodní jezero v jihovýchodním okrese Berchtesgadener Land v německé spolkové zemi Bavorsko. Nachází se v Berchtesgadenských Alpách v obci Schönau am Koenigsee, jižně od Berchtesgadenu a rakouského města Salzburg. Koenigsee je třetím nejhlubším jezerem v Německu. Nachází se v jurské trhlině a vytvořili ji ledovce během poslední doby ledové. Je dlouhé asi 7,7 km ve směru sever-jih a má v nejširším místě asi 1,7 km. S výjimkou výtoku Koenigser Ache ve vesnici Koenigsee je jezero podobné fjordu a je obklopeno strmě se zvedajícími úbočími hor až do výšky 2700 metrů, včetně masivu Watzmann na západě. Jezero je známé svou čistou vodou a je inzerováno jako nejčistší jezero v Německu.
mém náručí skály ukrytý, v něm se narodil proud. A hned vesele zurčel koryty dál, jak stříbrný šál, co naší horvlá. I vítr se o něj bál, tichonce zašeptal. Pojď, já tě vyvedu z hor. Budeš průzračnou říčkou struhovou, teď už uneseš vor. Pluje večerní mlhou duhovou dál na vlaštovčí ples. Přes ten nejprudší jez s jiskrami od kopyt jdou koně k vodě pít, slunce na hladině zkus slaní vylovit. Koukej člověče dřív, než ti uteče do mraků. Chvíli nečekáš, život je jak řeka zázraků. Navštívili jsme muzeum Romy Schneiderové. Romy Schneider, rozená Rosa Marie Magdalena Albach, narozena 20. září 1938 a zemřela 29. května 1982. Byla německo-francouzská herečka. Je považována za jednu z největších filmových hereček všech dob a stala se kultovní postavou díky roli císařovny Alžběty Rakouské v trilogii Sisi v polovině 50. let. Zrození je lásky dar, co však plodí zlost a svár. To sotva pochopím. Žít slovo stíhou závaží, otazník, jak dál a žít. Kdy mocní zametou s touhle planetou žít, děsí mě ten stálý mráz. Nadějí je láska v nás, láska v nás. Žít, vodu pít a dýchat vzduch, rybám v řekách splácet dluh.
Chci z tónů stavět most, zloby bylo dost.